Jsem toho názoru, že když chlap něco posere, tak by se tomu měl postavit a měl by se za to omluvit. Onder.cz. Člověk, který v posledních dnech na ukazateli pozornosti mnoha českých a slovenských diváků YouTube vystřelil nahoru tak rychle, jak nekvalitní čínský ohňostroje. Onder.cz, to je prostě pro mě téma několika posledních dní. A to, že tady ta konkurence byla fakt obrovská. Ale jako například sexuální obtěžování žen na Slovensku, lidi, kteří kvůli politické korektnosti zabíjejí kulturu, nebo oznámení dalšího dílu mý oblíbený plošinovky Crash Bandicoot. Ale ne, prostě Onder.cz tento prostě vyhrál. Vítejte u Aty News. Asi bych začal tím, kdo Onder.cz vlastně je, co tenhle ten člověk tvoří, co vlastně dělá. Protože upřímně řečeno, já jsem to před týdnem ještě taky pořádně nevěděl. Onder.cz, jak už podle jeho příbony můžete poznat, jedná se o českýho content creatora. Podle jeho YouTube kanálu je mu přes 30 let a ve svých videích se primárně věnuje gamingu. Dokonce v několika posledních měsících to povýšil z nějakých gameplayů a streamů na jakýsi herní zpravodajství. Proto taky podtitulek jeho YouTube kanálu je Průvodce světem PC her. Ano, Onder, stejně jako hromada jiných youtuberů, i Onder má svůj tvorbu rozstříděnou do různých kategorií, do různých pořadů. Ty má označený různýma emotikonama a v každém tomhletom segmentu se věnuje něčemu jinému. No a v několika posledních dnech si oblíbil reakce. Což není úplně gaming tématika, ale na YouTube to frčí. To, že Onder začal dělat reakce, na tom nevidím nutně něco špatného. Problém je v tom, jak je začal dělat. Začal se stavět do takový té role, já jsem tady ten dospělej, všichni ostatní jste kidi, já jsem tady ten mesiáš, ten spasitel českýho YouTube, já jsem tady ten jediný, který netvoří content pro děcka, všechny vás jdu zničit. No dobře, zase až tak úplně dramatický to nebylo, ale chápete pointu. Onder se začal navážet do každého, řekl bych předního českého a slovenskýho youtubera. Já tam z nějakého důvodu nejsem, asi nejsem pro Ondera dost zajímavej. Lea nabádá lidi k chování se jako pipinka a k zadlužování národa. Matem mluví moc rychle a telefonuje ve videu. Pimps fejkujou videa. Artix propaguje gambling. Porty nedostatečně vzdělává. A Peca obecně pro Ondera byl obrovským zklamáním. Ale všechny ty reakce, které jsem viděl, spojovalo jediný. Všichni tyhle youtubeři mají sakra špatný vliv na děti. Což je dobrý téma k zamyšlení, a když už nic jinýho, tak Onder a následný reakce na jeho reakce otevřel tohleto téma a pak následnou diskuzi, a to je ovlivňování svých sledujících. No, mě by zajímala jedna věc. Kde všichni tyhle ty lidi, co používají tyhle ty argumenty, vzali ten dojem, že youtubery sledují hlavně děti? Že všichni youtubeři tvoří pro děti a tudíž by měli svoji tvorbu dělat, jako kdyby byla pro děti. No a jelikož, jak už jsem zmiňoval, Onder.cz se mojí tvorbě ve svých reakcích vyhnul, tak se můžu jenom domýšlet, jak by asi taková reakce mohla vypadat. Jaký argumenty by v takové reakci zazněly. Ahoj, já jsem Martin a už 10 let jsem youtuber, což znamená, že 10 let nabádám děti k tomu, aby taky natáčeli videa, umisťovali je na internet, znemožňovali se před celým světem a tím si podělali celý život. A taky nosím rozsuchaný vlasy, což může vést k tomu, že lidi si řeknou, že takhle je to normální, že je normální o sebe nepečovat, nedodržovat základní hygienické návyky, nezajímat se o módní trendy, což znamená být ignorantem k celému světu. Dost často natáčím videa z kuchyně, což je chvályhodný, protože ty čtyřletý děti, co sledují moji tvorbu, jsou alespoň vedený k něčemu užitečnému, k něčemu, co se jim reálně v životě může hodit. Problém ale je v tom, jakým způsobem to dělám. Diváci Bašty dost dobře vědí, že při vaření se mi dost často něco nepovede, což tak trošičku zavání plejtváním potravinami. Protože co uděláte s jídlem, který se nedá žrát? Vyhodíte ho. A taky jsem teďkon všem ukázal, že mluvit do lednice je naprosto v pořádku. Jenže ono není. Co když si teďkon ze mě děti vezmou příklad a budou mluvit do lednice? Jako rodiče dětí, co mě sledujou, bacha na mě. Jsem démon. Navádím děti k nekalostem. Navádím děti, aby mluvili do lednice. A vás to bude stát prachy, až budete platit elektřinu. A nehledě na to, že během Bašty používám nástroje, o kterých se vaše děti můžou potom reálně pořezat.
Jsem zrůda, zrůda! Občas se ve svých videích objevím s MacBookem, což znamená, že nabádám děti k tomu, aby si kupovali předražené věci, které vlastně vůbec nepotřebujou, nevážili si peněz, protože hej, má to ten a ty, potřebuju to mít taky. Tvoj na mě. V poslední době ve svých videích dost často ukazuju, jak řídím auto. Co když teďkom budeme potkávat tříletý smrady za volantem? A taky jsem sprostej. Občas. Takhle, oproti televizi a rodinným hádkám je to naprosto nic, ale občas jsem kurva sprostej. Vlastně, když nad tím přemýšlím, jsem strašně špatný youtuber, strašně špatný influencer. Vůbec si neuvědomuju, jaký mám vliv na lidi. Vůbec si neuvědomuju, že ty malí roztomilí děti budou opakovat úplně všechno, co jejich oblíbený influencer na internetu udělá. Asi by mě měli smazat. A já bych se měl zabít. Víte, ten Onderův záměr ve své podstatě není zas až tak úplně špatný. Jsou tady prostě věci, které ho na tom českým a slovenským YouTube štvou, a tak se chtěl snažit změnit. Tím, že natočil reakci, chtěl donutit tvůrce, aby se zamyslel nad tím, co ve svých videích dělají a co předávají svým divákům. To, že ten plán měl úplně kretenský provedení, to už je zase věc druhá. Ale teď několika posledních dnech dochází k dalšímu vývoji situace. Onder natočil nějaký to vyjádření v reakci na reakce na jeho reakce, který byl reakcí na... Je to složitý. Onder se začal k celý týhletý situaci vyjadřovat a přehodil i několik pár omluv. Že to, co několika posledních týdnech dělal, byl záměr. Chtěl jsem všechny nasrat. Chtěl jsem opravdu co nejvíce docílit toho nasrání a toho hejtu. A je to naprosto záměrné. Záměrně chtěl nasrat lidi, záměrně chtěl získat pozornost. Normálně Onder.cz to je normálně druhý Kazma Kazmič. Dokázal nachytat celý národ. Všichni jsme to sledovali a všichni jsme toho byli součástí. Teďkon je teda jenom na vás, jestli tomu budete věřit nebo nebudete. Jako takhle, já bych udělal naprosto stejnou věc, kdybych byl na Onderovém místě. Snažil bych se celou tuhletu situaci zahrát do autu a třeba to od začátku fakt byl jeho plán. Třeba opravdu chtěl rozvíjet tady nějakou tu diskuzi a tím získat pozornost na svoji osobu. Ale nejhorší na tom je, že ono tohle to prostě funguje. Tím ještě neznamená, že to celý vyhrál, ale funguje to. Ano, Onder tímhletím krokem získá spoustu nových diváků, získá si tu pozornost, ale poškodil si tím sakra svoje jméno. Ale to, že se k jiným youtuberům nebo vůbec k lidem choval úplně brainless, měl argumenty jako kdejaký boomer, který nechce nést zodpovědnost a místo toho radši tu svoji odpovědnost hází na ostatní lidi. Sorry, ale takhle si se prostě choval. A lidi tě mají takhle zafixovanýho. A sakra, týhletý pověsti se taky budeš nějakou dobu zbavovat. Ano, viděl jsem, že teďkon se chystáš dělat nějaký pozitivní reakce, kde nebudeš útočit na ostatní lidi a budeš do těch videí dávat víc pozitivity, ale otázkou je, jestli to lidi pořád ještě budou chtít sledovat. No a celý tohleto a ty news bych uzavřel asi jednou myšlenkou, kterou už pravděpodobně jsem vám někdy říkal, ale k tomuhletomu konkrétnímu případu se to naprosto hodí zopakovat. Je krásný, že jsou tady lidi, kteří se snaží z internetu dělat lepší a příjemnější místo. Ale nebylo by úplně na škodu se možná zamyslet, jakým způsobem se to lepší místo snaží dělat. Pokud se toho snažíte dosáhnout nějakýma reakcema, poukazováním na to, tenhle je špatný, tohle je špatný a tenhle ten má špatný vliv na děti, zkuste se zamyslet nad tím, jestli i ta vaše reakce není nevhodná pro děti. Jestli jim nedává špatný příklad. Že v momentě, kdy se k vaší reakci dostane nějaký malý děcko, jestli nebude utíkat, nevezme si kameru a nenatočí taky něco nenávistného na něco nebo na někoho, koho nemá rád. Just saying.